Přejete-li si opravdu vidět a poznat auru, doporučuji vám nejdříve si přečíst pár knih o terapii barvami. Získáte informace o různých barvách. Já ale zjistil, že tyto informace v sobě máme všichni a rozumíme barvám na podvědomé úrovni. Přečetl jsem 22 knih o terapii barvami a zjistil jsem, že všechny říkají stejné věci zřídka kdy se v jednotlivých definicích liší. A pokud si přečtete dvě nebo tři knihy, jsem přesvědčen, že získáte dostatečné informace. Kniha od Edgara Caseyho Tajemství lidské aury, barvy a člověk je vynikající, jednoduchá a věcná. V armádě se speciální složky cvičí ve vidění aury, protože se mohou na kohokoliv podívat a vidět přesně, co si dotyčná osoba myslí a co cítí, což může být pro armádu evidentně výhodné. Mají speciální tréninkovou techniku, kterou vám nyní popíšu. Opatřete si sadu barevných čtvrtek a pak větší arch bílého papíru. Stačí 60 x 91,5 cm. Uvidíte obrazy barev, které nemají nic společného s aurou ale prostřednictvím této techniky se můžete naučit vidět skutečnou lidskou auru. Položte bílý papír na podlahu pod lampu, která má stmívač. Doprostřed položte kousek barevné čtvrtky. Na poprvé použijte čtvrtku s červenou barvou. Nyní soustřeďte svůj pohled do prostřed barevné čtvrtky a nemyslete na nic. Vydržte 30 sekund. Zatímco máte soustředěný pohled na barevnou čtvrtku, dejte ji pryč, ale nechte pohled upřený na stejné místo na bílém papíře. Během sekundy spatříte komplementární barvu k barvě, na kterou jste se dívali. Použijete-li červenou čtvrtku, uvidíte zelenou barvu. Přetrvávající obraz bude mít vždy rozdílnou barvu od té původní ale bude mít vždy stejný tvar. Přetrvávající obraz bude zářivě svítit a bude plavat po povrchu. Pokračujete-li v pokusu se čtyřmi nebo pěti rozdílnými barvami za sebou, což vám zabere jen pár minut, na konci získáte jistou vnímavost k tomu, že budete schopni pozorovat druhy barevných obrazů, svítivé, jasné a plovoucí po povrchu. Tyto barvy se velmi podobají polím aury, kromě toho, že jsou mnohem dokonalejší, protože pouze pár lidí má aurické barvy tak čisté a jasné. Pro další část tréninku potřebujete partnera a pokud možno, oba mějte na sobě bílý oděv. Oblečení sice nezablokuje auru, ale některá barva na oblečení dokáže stížit vidění aury. Řekněte partnerovi, ať si stoupne před bílou zeď. Pak vezměte lampu se stmívačem a namiřte na něj co nejzářivější světlo. Nyní vezměte jeden list barevného papíru a dejte jej přibližně cirka 2,5 cm před vašeho partnera pod nos a řekněte, aby ho v těchto místech držel. Popojďte zpátky a dívejte se na tento barevný list stejným způsobem jako předtím. Soustřeďte na něj pohled, počítejte do třiceti a pak řekněte partnerovi, ať dá list od sebe pryč. Nyní uvidíte komplementární barvu plovoucí v prostoru před vaším partnerem. Tímto způsobem si zvyknete na barvy plovoucí v prostoru okolo osoby. A vaše mysl se nastaví na tuto ideu. Potom můžete dát další barevný papír nad hlavu nebo ramena partnera, přibližně cirka 30,5 cm nebo 61 cm od něj. Udělejte to čtyřikrát nebo pětkrát, až si zvyknete na barvy plovoucí okolo těla. Pak barevný papír dejte pryč a pokračujte sledováním svého partnera zatímco velmi, velmi pomalu stmíváte vypínačem světlo. Dostanete se do magického místa, kdy tělo osoby začne velice tmavnout a pak bingo. Barvy vykouknou a vy uvidíte auru. Uvidíte ji celou. Poznáte, že to jsou skutečné barvy aury a ne komplementární barvy, které jste pozorovali předtím protože vidíte různorodost měnících se barev. A cokoliv si osoba v ten okamžik pomyslí nebo pocítí, v ten okamžik se to projeví. Pravděpodobně zjistíte, že barvy okolo hlavy a ramen se týkají především toho, o čem osoba přemýšlí. Barvy obalené okolo hrudi a těla vzadu se týkají především partnerových pocitů a emocí, ačkoliv se to někdy může poněkud překrývat. Kromě toho, že aura ukazuje myšlenky a pocity osoby, je zde i třetí varianta. Někdy se v auře ukazují i fyzické problémy. Barvy vysílané vašimi myšlenkami budou zářit a měnit se dle proměnlivosti vašich myšlenek a barvy týkajících se vašich emocí obvykle plavou nebo se pohybují. Nicméně ty barvy, které jsou spojeny s nemocí, se pohybují a obecně mají úhly nebo nějaký tvar a tento tvar se nemění. Když se tělo hýbá, je tento příznak v auře pevně viditelný na stejném místě. Někdy nelze vůbec vidět nemoc, protože světlo této nemoci je zcela uvnitř osoby a navenek se nic neprojeví, ale obvykle skoro vždy něco vyčnívá. Jakmile dokážete vidět auru, tak se jednoduše na někoho podíváte a uvidíte všechny jeho nepohyblivé aurické vzorce a víte hned, co je s touto osobou v nepořádku. Jsem přesvědčen, že všichni lidé mají dispozici vidět auru, leda, že by se u někoho vyskytoval skutečný fyzický nebo emoční problém. Můžete zjistit, zda jsou tato pole reálná či ne. Na vzdělávacím semináři říkám o sobě, kterou všichni pozorujeme: Dobrá, vzpomeň si na svoje auto. Lidé mají různé druhy smíšených pocitů při vzpomínce na auto. A okamžitě uvidíte změnu barev aury okolo její hlavy, když o něčem začne přemýšlet. A pak můžete říct: Myslete na to, co nemáte rádi. Pravděpodobně uvidíte zakalenou červenou barvu, barvu hněvu, protože obvykle spojujeme svůj hněv s tím, co nemáme rádi. Barva pak vychází okolo hlavy a ramen a dokonce ji někde uvidíte, jak jde dolů okolo těla. Pak můžete říct: Myslete na někoho, koho máte opravdu rádi, zkuste to. Najděte jednu osobu, kterou opravdu milujete a myslete na tuto osobu. A obvykle uvidíte růžové barvy vycházející okolo vršku její hlavy. Pokud je to osoba, která se zabývá spirituálními záležitostmi a Bohem, je tam obvykle hodně fialové a zlaté barvy. Tyto barvy se v mžiku mění, když osoba změní svoje myšlenky. Poznáte tak, že se skutečně jedná o auru. Jakmile máte tuto schopnost, Můžete ji dle své vůle zapínat nebo vypínat. Nechávám ji osobně vypnutou, dokud mě o to někdo nepožádá. Ale je to opravdu jednoduché. Je to něco jako dívání se na stereogram. Dokážete se dívat na papír normálním způsobem a pokud chcete, můžete se jemně soustředit a přepnout se do další úrovně, což je stejné jako u vidění aury. Můžete se dívat na povrch těla nebo se jemně soustředit a dívat se okolo těla. Pohled na prostor okolo těla se podobá tomu u stereogramů. Obojí lze dokázat. Ve velkém městě jsou přítomny všechny druhy zvuků od troubení, spalovacích motorů a policejních sirén, automobilových nehod, křičících lidí, vše, co se lze představit. Všechen tento zvuk po celou dobu neustává, ale člověk zvuky považuje za šum o nízké hlasitosti, ačkoliv je ve skutečnosti hlasitý. Ve městě je nepřetržitý šum, ale pokud tam celou dobu žijete, neslyšíte ho. Odlaďujete se od něj. Pro většinu lidí tam prostě není. Ale pokud někdo přijde z prostředí lesa nebo malého města do velkého města, Zdá se mu tento šum ohlušující. Je to proto, že tento člověk na to není přizpůsobený. Pokud tato osoba zůstane ve městě dostatečně dlouhou dobu, udělá stejnou věc, odladí se, zmizí to. To samé děláme z různých důvodů s lidskou aurou. Možná je příliš bolestné vidět pravou tvář myšlenek a pocitů druhé osoby. A většina z nás proto vypnula svoji schopnost vidět auru.